Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Slavnou komedii s Natašou Golovou a Oldřichem Novým. Příběh z vinařské oblasti, kde se mají spojit dvě zemědělská družstva. Nebo drama zločince na útěku před spravedlností. Eva tropí hlouposti, Zlatá réva nebo Muž na útěku. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.